Jessica, Maggie, Chia a Chico, to je sestava z brusu nového týmu policejních psů. Sotva 3-kiloví Yorkshíři budou pro českou policii úspornější než 20x větší služební psy. Zde máme denní dávku pro velkého psa, německého ovčáka, a zde máme denní dávku pro tajitoho pejska služebního nového. Ušetříme peníze na výstroj a materiálu, protože policisté budou mít Yorkshíry na služebnách v těchto taškách. Tihle psy mají sice pověst gaučových povalečů, ale po absolvování policejního výcviku se z nich stávají obávaní specialisté a nebezpečné šelmy. Hezky hledejte. Ano. To je dobře. Tak tady to máme. Tady to máme. Pejsky dělíme podle toho, co mají na hlavě. Červeno-bílá mašlička je specialista na drogy. Žlutá mašlička je specialista na výbušniny. A červená beruška je pořádný krvák. Yorkshíři jsou pro naši službu výborní i svojí velikostí, protože se do objektu dokážou dostat nepozorovaně i větrací šachtou. Tenhle štěkající tým budou Čechům závidět možná i kolegové z kriminálky Miami. Yorkshíři jsou vybaveni neprůstřelnými vestičkami, jsou hbití a trénují se podle tohoto speciálního služebního manuálu. Všechna okresní ředitelství dostanou Yorkshíry nejdéle do 2 měsíců psovodě, ale musí projít ještě speciálním vyšetřením u očního lékaře, to aby svého parťáka v terénu nezašlápli. David Vaníček, televize Nova, Ústí nad Labem.